prosím vás poprosím, už je úžasné klásy tolik, ale vy, co sedíte, tak už asi nic nevidíte, že? Tak já bych poprosil, abyste se třeba snížili nebo šli nahoru. Tam už je taky krásně moc lidí, ještě vydržte děvčata, já se nechci. Tamhle jsou volná místa, můžete si sednout tamhle klidně na hlediště dozadu, vidíte nádherně se zadou rozhled, jak na moře. Tak a já poprosím Moniku a Gábinu, aby nám krátce zhodnotili tyto ošivlé sloky z města Langetují Nové. Tak holky, já musím říct, že na svůj věk jste obrovské profesionálky. Vzhledově, kostým, všechno, tam skladba, všechno se mi líbilo, jak říkám, na svůj věk obrovské profesionálky. Tak to na mě působilo. Na mě laicky taky a já bych ještě vám chtěla říci, že protože máte opravdu velký fanklub tady a já vás obdivuju za to, že jste vůbec slyšeli tu muziku přes ten váš fanklub a že jste se chytali na ty rytmy, na který jste se měli chytat, bylo to báječný a víte co, taky fanklub je strašně důležitý, vozte si s sebou, protože on občas umí velmi dobře zapůsobit i na odbornou porotu. Děláte to dobře. Takže jste